tady Kuba z Masohýr. A zdar. Poznáváte ho? Jak se jmenujete? Ahoj, já jsem Ondra z Masohýr. Ondra z Masohýr. E, dal si e, tak zhruba roční mediální pauzu. Ne, neotravovali jsme ho, nechali jsme ho ve svém království pracovat a vyrábět maso, ale doba si žádá, doba si žádá své. Zoufalé činy. <laughs> Zoufalé činy, ne, ale e, Minulý týden uh, Worcester, tong, týden předtím Sweet and Chili, byl tong, takže to vypadá, že se tady uh, maká. Uh, já bych to dneska uh, jenom uvedl na pravou míru. Je to tak, že Worcester and Sweet and Chili jsme měli už v nabídce neveřejně skoro rok, roka půl. Hmm. A tak jsme si řekli, proč to tady tajit, tak uh, necháme to uh, cestovat rozehřívat rozehřívačka. No prostě jsme řekli, půjde to do světa, tak chtěli jsme vám po novém roce udělat radost. Ale příští týden a nebo v blízkých dnech nová věc se blíží a je to tentokrát už plnohodnotná novinka. A tou plnohodnotnou novinkou je... Losní Biltong. Losní Je to taková půl novinka v tom, že ono už to kdysi bylo. Už jsme to jednou měli. To bylo asi tak jako pár, jako deset pitlíků. To ne, bylo to víc, bylo ale to tak 20, rok a půl zpátky no. jsme měli losa, originál, prostě, tak jak znáte hovězí beltong, tak to bylo v losí variantě. Jako nebylo toho mnoho, to jsme někde e, vyšmelili nějakých pár kilo. Je to tak, no. E, tentokrát se šmelil prej líp, takže toho je mnohem víc. No, hodně hodně kilo. hodně, hodně kilo. Nicméně, dneska jsme tady v Hradci ve výrobě, já jsem kvůli tomu chtěl natáčet s Ondrou, aby jsme si vlastně řekli, co to bude. A pak, jak se to uh, dělá. No, my víme, jak se to dělá, ale chtěli jsme se na to podívat. Takže předávám slovo, co to teda vlastně bude a proč los a tak dál. Tak, uh, Zali jsme teda, nebo sehnali jsme opravdu konečně i losa pravýho ze severu. Uh, los evropský to je teda, pokud by to někoho zajímalo. Uh, a pak jsme mu potřebovali dát trošku lásky, protože losí maso je... Velmi jemné maso, je pomalu i ještě jemnější než jakákoliv vysoká, co tady můžeme sehnat, ať už to je srnec, jelen nebo třeba by mufon. A tak jsme mu chtěli dát ještě trošku víc té lásky v podobě nějakého dobrého jemného koření. Takže nás... Žádný Worcester já Worcester. Orchester, všechno zabije. No ale já, zase mi špatnou reklamu. Já, já vím, že vám to chutná, Já To je moje jenom osobní subjektivní názor prostě na Worcester. Já, já s tím nejsem kamarád. Nicméně, uh, vzali jsme teda Losam a abychom si vyzkoušeli, jako, co s ním udělat, tak jsme se možná i mírně inspirovali u Wild Jerky, protože ty měli, jako si myslím, to že... Je to je ta losa. firma, co má takový černý pitlík, červený pitlíky, a ten tady svítí, ne, teďka takhle. Jo, můžeme ho sem někam dát. A název té firmy je prakticky nevyslovitelný. Linme, to je ta první část. Linma Lin A to druhou část, tak to jsem se do teď naučil. Takže ja. pracovní název u Algerky. Jo, ja, Finové to mají vtipnější. Ale to se dá naučit, tohle no to je, no. e, Nicméně e, vzali jsme teda e, bylinky takového lesního rázu že jsme, a zkoušeli jsme několik verzí s rozmarínem, s tymiánem, s petržel jsme tam vlastně ještě přidávali, mm. rozmarín. Zkusili jsme jako takových několik iterací a nakonec jsme se teda... Což můžeš ještě... Mám příhodu, mám příhodu. Vzal jsem tři do druhy tady těch příchutí losího biltongu, když jsem měl do Alp s kámošema. Řekl jsem jim, že budeme testovat vlastní biltong, dal jsem na stůl tři verze, řekl jsem, pojďte, ochutnejte, udělejte si poznámky a řekněte mi, co vám chutná nejvíc, nejmíň, nebo jak byste to viděli. Vyšlo nám z toho, že jedna verze nikdo to nechtěl, úplný průšvih, jakoby. potom všichni se shodli, že tohle jedno, to je to super a pak tam byl takový chudej příbuzný, že jako pár lidí řekl, hele, když to bude tohle, mě to vlastně nevadí. Takže jsem posílal Ondrovi výsledky slepého testu, a oni říkali, jasně, my jsme testovali v Hradci, pak náš ještě třetí tým, který vlastně má na starosti pobočku v Praze, ty taky testovali. No a vtipný je, že vlastně třikrát vyhrálo něco úplně jiného. A to, co u nás všichni chtěli a to, co nikdo nechtěl, tak v Praze dopadlo třeba úplně obráceně. Takže jsme si to vlastně vyhodnotili takže to vlastně je všechno dobrý a bude to v pohodě. <laughs> takže vlastně vždycky vyhrála ta druhá verze, že jo? Bo a to, nebylo to tak... Na druhém místě, myslím, že? ve dvou případech na dvou místech a jednou to. Tak... Jako takhle mě chutnalo Atej. všechno, ale jako, když jsem si mohl vybrat, tak jsem říkal, beru tohle. No nicméně, vítězem je. to důležit? říkali? Drambro. Takže vítězem je. Tymián z Petrželí. Tymián Petrželí, dobrý den. No tak jo, takže Tymián z Petrželí, uh, já bych ukončil teoretické okénko a pojďme se podívat, no, jak to si. vypadá. Je to tak. Tak jdeme na to. Takže stojíme tady před našima sušičkama a Ondra je tady, aby nám řekl pár nějakých detailů. Na rovinu, chtěl jsem nechat Ondru, ať si to řekne sám, ale to byste se moc nerozvěděli. Už jsme dlouho nic nenatáčeli a trošku nám to tady drhne. Takže jsme se rozhodli, že to uděláme tak, že já se Ondru, Ondry budu tak trochu jako ptát, tak trochu jako blbec. Já to sice vím ty odpovědi, ale vy byste to chtěli vidět taky si myslím to, co nám chce říct. Takže pěkně polopatě. Los, je to maslo něčím speciální, anebo to je prostě něco, co vlastně nestojí ani za protože to je úplně jako normálka. Čím je ten los specifický? Tak, barvou určitě ne. Takže červený maso. Je to červený maso, přesně tak, jako ho vězí. Nicméně, je tady pár drobností, což je třeba mnohem vyšší podíl bílkovin. Okay. Skoro žádný tuk. Dobře. Cukry to ani nepočítáme, sacharidy. A tím pádem je od dost výživnější než jakýkoliv pomalu jiný maso. Takže nutriční hodnoty lepší než hovězí, určitě. Co třeba kruta, to je takové jako Evergreen, že to je nejlepší. Má to i dokonce víc bílkovin než kruta. OK, super. Takže pro pumpičkáře, nutriční uh, fanatiky, rozhodně dobrý bílkoviny hromady. Paráda. Jak se to maso zpracovává? Je to jako radost s tím pracovat, nebo protože víme třeba, že ten krokodýl to nebylo úplně zadarmo, jako, uh, takže... Krokodýl sice nebyl zadarmo, ale tak tam se jedná pomalu až o filety. Ale co se týče u losa, tak oproti hovězímu, to je strašně jemňoučký masíčko. To je ještě jemnější než třeba jelen, takže to je... A vzhledem k tomu, že tam nejsou skoro žádný tuky, nebo jako má i menší vlastně podíl tuku, no tak tam se ani pomalu nepotřebuje moc jako nic moc vykrajovat, mm -hmm. uh, je to čistší, není tam tolik předělů, to maso je okay. opravdu, no ten los je jako je spokojený až do poslední chvíle. A co takové stejčky třeba z losa? Šlo by? Jo, ramp to je. Dobrý, takže maso jako top noč jako to je teda dobrý, takže uh, odkuď přicestoval kamarád, tak je to vlastně evropský a moc těch moc tady jako v našich nížinách asi nepotkáme, takže klasi, klasicky jako ze severu, Švédsko, Finsko, Norsko, estonsko okay. prostě ze severu. Tady za náma už je to v nějakým pokročilém stádiu. Myslím, že uh, říkal tři dny už tady? Třed, tady už třetí, třetí den vysí, ano. Už tady vysí třetí den, ale než se sem dostal, tak... Uh... Jak jsme říkali, je to vlastně postavený na jakoby tom originálním základu, takže jedeme uh, ocet, jedeme naše základní originální koření, ale říkali jsme, že tam je, já si to furt tymián a petržel. a petržel. Dobrý, já si pletu tymián a rozmaný jsem, už mm, nevěděl, co Takže petržel a tymián, mm -hmm. kdy jsme tam ten tymián dali? De facto jako každou klasickou naší příchuť, kdy vlastně ještě my dáváme samozřejmě část při marinaci, kdy vlastně ještě octu jsme tam museli dát trošku jako i míň, protože ono, jak je to jemnější maso, tak potřebuje i míň octu, že se nám i vlastně i během toho testování... Jo, někdy byly trošku, trošku kyselější ty limitky no, nebo ty verze, takže jsme museli dobrat. Rychle se to zažere do toho masa. No ale nicméně, takže jsme přidali trošku koření už při marinaci a po scedění, pěkně usušení toho masa jsme ještě přidali... E dodatečnou vlastně várku tady těch bylinek. Dobře, byly to jenom sušený bylinky, anebo tam byly ještě i nějak, nebo takhle, v jaké konzistenci se tam ty bylinky dávaly? Prostě? Ne, jedná se o sušené koření, protože ono čerství suroviny jako takový, třeba zářným příkladem je česnek, tak může i vám docela zhořknout na tom mase a opravdu doporučuji spíš používat sušený koření, pokud si nejste opravdu naprosto jistý, že vám čerstvý koření nějakým způsobem nemůže degradovat anebo se skazit. Ok, tak se podíváme, jak to tady teda je. Takže Tady máme teďka uh, nějakou uh, jednu z uh, Tady Vlastně jdeme jenom losí, že jo? takže vlastně všude je los. Takže Ta los. tři dny takhle uh, pověšený při nízké teplotě. Co s ním bude teďka dál? No, já mám pocit, že jsem jak přemek podlaha, když přijel za nějakým zahrádkářem, tak nám ukažte, co tady máte. Ale tak. tak to chcete vidět vy, jak to je, tak, uh, tak si to tady projdeme. Máme tady losa, ono je vidět, že potřebuje i méně než klasický hovězí, protože... Znovu opakuju, je to jemný maso, tím pádem potřebuje míň. Normálně takhle maso, aby vypadalo jako hovězí, tak bychom potřebovali kolem tak jako spíš pěti dní, jakože už to maso je tady viditelně zatažený. Samozřejmě tu kousky ještě trošku prosvítá, jako syro, co se týče syrového masa, ale ještě tady bude si pěkně hově další tak tři dny při už jako pokojové teplotě, hmm. plus minus těch 25 a 20 stupňů, nebudeme na něj vůbec pouštět teplo, je to možná i škoda, ať se hezky pomaličku usuší a má klid. Voní hezky? No, pravdu? Necítím ty bylinky, ale je to prostě byl tom jako vždycky, no, tak já jenom doufám, že to potom bude v tom. Je to tak. Dobře, no tak jo, takže bude odpočívat. Odsuď půjde uh, rovnou do sekáčku, do piklíku, uh, takže za nějakých třeba 5-6 dní by mohly být vlastně v nabídce. Uh, myslím, že jsme se domluvali, že to budou 30 gramovky. 30. Kdyby to byly 40, 50 a vejš, zbytečně to bude hnát tu cenu nahoru, protože zase, co si budem kilo losa, uh, to není kráva nebo jelen. takže jako. Opravdu no, ne. Uh, OK, tak fajn. Takže český slovenský e-shop, to je Jasnačka, a pražská prodejna taky, anebo tady v Hradci na vyzvednutí přímo, to není, bude, není problém. No dobře, tak jo, ještě bychom si pak mohli případně udělat, protože tohle je první várka, budeme, uh -huh. až tohle várku dáme do prodeje, máme ještě další maso objednaný, takže bude ještě jednou. Možná, pokud by vás zajímalo, jak to vypadá na tom začátku, tak jako ono, jestli hovězí nebo losí, ono je to svým způsobem jedno, ono to je krásný proces vždycky, tak klidně bychom mohli natočit ještě ten začátek vlastně při s tím losím, s tím losím masem při, při krájení, při, při té marinaci. Jo. jo teďka chceme hlavně říct, že to tady je, takže pak si můžeme ukázat případně ještě, ještě další video. No dobře, tak jo, tak čekejte, bude vídejte nás newsletter, to se dozvíte vždycky, že je ta novinka, koukejte na Instagram, Facebook, TikTok, my to tam vždycky tak nějak jako zpropagujeme. Tohle to bude v řádu pár dní, dneska máme 3. února, takže já myslím jako 7. 8. by to tam mohlo být. A napište do komentářů, jak vám chutnalo, pokud tohle video jste viděli později a už jste ho ochutnali, budeme rádi. No a jinak a pokud by chtěli nějakou příchuť, třeba vyloženě. Jako, To jsme nikdy neskoušeli. Možná nějaká anketa na tohle, by se hodila. Jako, tady jsme věděli, že los na bylinkách je jasnačka, že to takhle to musí být. Takže určitě se ale o tomhle ještě, ještě můžeme pobavit. Koukejte na náš TikTok a Instagram, kde Ondra má spoustu zajímavých rad na sušení, jak sušit maso. Takže pokud začínáte, takový základní průvodce, tam určitě, určitě pro vás je připravený, to se vám může hodit. No a my se zase někdy přihlásíme z naší výroby, až budeme mít nějakou další zajímavou zajímavou limitku. Mějte se a masu zdar! Na zdar! Čau.